Po roční přestávce jsme dnes v obřadní síni Líšeňského zámečku opět obnovili tradici vyhlašování nejlepších sportovců Líšně za rok, tentokrát 2021. Vyhlášení proběhlo letos v komorní formě, protože opatření nám nedovolili uspořádat v Dělnickém domě s širokou veřejností. A v jednotlivých kategoriích zvítězili ve věkové kategorii 6 až 10 let Laura Zorník, která je mistrní České republiky ve sportovní gymnastice. V kategorii 10 až 15 zvítězila Riana Veselíková, mistrně České republiky v karate. V kategorii dospělých zvítězila Adéla Neužilová, která se umístila na třetím místě na mistrovství České republiky v atletice juniorů a juniorek a jen o krůček nesplnila limit na mistrovství Evropy. Kategorie trenérů, tam byla nejlepší Eva Vrbová, která je dlouholetou trenérkou v Sokole Líšeň. V kategorii týmu byly nominovány dvě družstva, jedno mládežnické a jedno dospělé. V těch mládežnických to byl tým SK Provo, skládající se ze dvou gymnastek a ze čtyř mažoretek. Všechny byly mistrní České republiky a co se týká dospělých sportovců, zde vyhrálo SK Líšeň, mistrovský klub fotbalistů. Městská část také ocenila dlouholetou práci pana inženýra Hladiše, který zde v Líšni dlouze působí a v SK Líšeň jeho zásluhou je nejenom mnoho sportujících, ale všechny týmy vykazují výborné výsledky a dokonce hrajeme zde druhou nejvyšší soutěž republiky.